V přísně chráněné rezervaci Gobi A pražská zoo dále rozvíjí své záchranné tzv. In situ projekty. V červenci 2018 tak ředitel Miroslav Bobek předal rangerům 8 motorek, které jsou pro jejich fungování nezbytné. Docela bez nadsázky se dá říci, že zdejší strážci jsou nejdrsnější motorkáři světa. I na závodech Rally Paříž-Dakar se večer každý setká se svým týmem a zázemí. Zdejší strážci si ale vždycky musí vystačit sami. Bereme si obvykle 25 až 30 litrů vody a samozřejmě benzín. Takže všechno dohromady to udělá 80 až 100 kilo. Dalším krokem byla obhlídka možných lokalit pro budování center na podporu chovu divokých velbloudů. Na světě už jsou jen stovky těchto zvířat a žijí jen na třech místech v Číně a Mongolsku. Jako první je třeba prohlédnout pár starších staveb, které by šlo upravit, adaptovat na pomoc divokým velbloudům. Uvažujeme o tom, že by tady mohly být ty divocí velbloudi, že by tady mohla být druhá ohrada. Vlastně bychom využili toho terénu, toho kanionu, takže nebude potřeba ani dělat tolik plotů, zázemí tu je, napajedlo je tu, takže to by mohlo znamenat pro chov těch divokých velbloudů tady poblíž Bajantoroj docela zásadní pokrok. Ředitel pražské zoo podepsal s mongolskou vládou memorandum, které rozvíjí ochranné aktivity Zoo Praha. Kromě pravidelných transportů koní Převalského se tedy jedná také o ochranu divokých velbloudů, sajk a o podporu činnosti a fungování ochranářů z rezervace Gobi A. Když jak si chráníš nějaký druh situ, například v Gobi B, kde se angažujeme v ochraně převaláků, tak de facto tím chráníš i další druhy tamní fauny nebo vůbec přírodu tamní, čili jak si ten dopad je širší. Na této ochraně se podílíte vy všichni, kdo kdy přijdete do Zoo Praha, protože z každé vstupenky putuje část peněz na speciální záchranářské konto.